Už od prvních okamžiků války nemohla při pomoci prchajícím Ukrajincům chybět česká neziskovka Člověk v tísni. Ve studiu proto vítám jejího mediálního koordinátora Petra Štefana. Dobrý den. Dobrý den. Jak vypadala ta pomoc v těch velice chaotických prvních dnech války? Já si to pamatuju úplně přesně. Kdy jsme seděli už od samého rána, kdy začala ta obrovská invaze Ruska na Ukrajinu a hned jsme začali plánovat, co budeme dělat. Okamžitě bylo jasné, že musíme na hraniční přechody z Ukrajiny do jiných zemí a pomáhat tam lidem, protože se tvořily vlastně obrovské fronty. V tu samou chvíli jsme vlastně museli pomáhat, jsme museli řešit, co náš tým. Náš tým byl povětšinou v Kyjevě a na východě země, kde situace opravdu nebyla dobrá, takže rychle jsme přemístili tým a vlastně tu hlavní kancelář do Lvova, a odkud jsme začali vlastně celou tu operaci stavět vlastně tak trochu znova. To ale neznamená, že jsme přestali pracovat. Naopak, na západě jsme okamžitě hned vyrazili do uprchlických center, do takzvaných kolektivních center, což si umíte představit bývalé školy, ubytovny a naprosto nevybavené na zimní měsíce, kde ti lidé vlastně přebývali, snažili jsme se jim co nejrychleji dodat nějakou hygienu. To přesně, co si nestačili vzít sebou. Jídlo, hygienu, madrace, tak, aby měli kde spát, zateplit tu budovu rychle, přinést nějaký generátor, trochu vlastně se postarat o to, aby aspoň měli kde přebývat. To byla ta pomoc na západě, ale nezapomínali jsme v tu dobu ani na ten východ. A tam to bylo všechno o té úplně základní pomoci. Jídlo, voda. Jo, protože tam ta situace byla opravdu vypjatá, hlavně podél té frontové linie. Takže vlastně snažili jsme se dělat na začátku obojí. Ty si to naznačil, že jste už samozřejmě na Ukrajině, zvláště na tom východě, protože ta válka nezačala v loni, ale začala už v roce 2014, jste měli svůj tým, jak bývá zvykem u vás, velice mezinárodní tým. Nicméně Ukrajinci sami vlastně, po té, co vlastně vznikla ta potřeba té daleko masivnější pomoci, než byla do té nové ruské agrese 24. února, nakolik jste zapojili místní Ukrajince do té distribuce pomoci? U nás je to pravidlo úplně napříč všemi misemi. Drtivá většina našich zaměstnanců jsou vždycky místní lidé, protože prostě rozumí jazyku, rozumí místní kultuře, snáš se dostanou kamkoliv. Na Ukrajině to není jiné, je to úplně stejné. Takže třeba na začátku té invaze jsme měli něco kolem 100 zaměstnanců. Dneska jich máme skoro 300, 296 zaměstnanců. Drtivá většina z nich jsou samozřejmě Ukrajinci, kteří pomáhají prostě svým lidem. Kromě toho, my jsme se spolehli na začátku hodně i na pomoc jako místních malých organizací nevládních, které jsme se snažili jakýmkoliv způsobem podpořit a taky jsme spolupracovali s velkým počtem. Do dneška je to 160 místních partnerů, kteří vlastně s námi dělají, ať už jsou to malí dobrovolníci, a nebo prostě už větší, organizovanější nevládní organizace. A samozřejmě s nimi spolupracujeme a jenom díky nim vlastně a těm místním zaměstnancům ta pomoc může být tak rychlá a tak efektivní, jako je. Jak velký tým momentálně na Ukrajině máte? Teď je to, jak jsem říkal, bezmála 300 lidí. Jsou rozmístěni v různých kancelářích. Máme velké kanceláře v Kyjevě, v Dnipru, ve Lvově, ale pracujeme skoro ve všech oblastech na Ukrajině, takže menší kanceláře máme i tam. A vlastně snažíme se tu pomoc organizovat tak, jak je nejvíc potřeba. Samozřejmě úplně jiná potřeba je na Donbasu, úplně jiná potřeba je třeba v kyjevské oblasti a úplně jinak to potom vypadá ve Lvově. Takže my vždycky se díváme na tu situaci, jaká je a kde ta pomoc je nejvíc potřeba. Příklad. Pokud se bavíme o té frontové linii, tak tam je to vždycky o tom základním. Voda, jídlo, hygienické pomůcky třeba. Když už jdeme potom dál, tak jsou to samozřejmě teď v zimních měsících hlavně opravy domů, aby ti lidé vlastně měli vůbec kde ty zimní teploty. Teď sněží na Ukrajině, poměrně hodně i v Kyjevě. Ty teploty padají i k -10 stupňů úplně běžně v zimě, takže my se snažíme do jara opravit 9 000 domů. Jsou to hlavně střechy, okna, ale dodat do těch domů i nějakou pomoc, to znamená trošku třeba kamínka, jo, aby si ty lidé vlastně aspoň jednu místnost mohli vytopit a v ní tu krutou zimu, určitě nejhorší zimu od druhé světové války na Ukrajině přečkat. Jak hodnotíš tu solidaritu běžných Čechů? Protože vy jste vyhlásili sbírku a v těch prvních dnech se opravdu vybrali enormní peníze. Jaká ta suma závěrečná byla a kolik se podařilo utratit? Nás to všechny zaskočilo. Tohle prostě nikdo nečekal. Je to samozřejmě největší sbírka v dějinách vlastně Člověka v tísni 100%. Ta solidarita byla obrovská. Hlavně v těch prvních dnech nám se podařilo do této chvíle vlastně vybrat přes 2 miliardy korun na sbírce SOS Ukrajina. Ale my se snažíme s těmi prostředky opravdu rychle pracovat. To znamená, do této chvíle
už se nám podařilo vlastně nabídnout pomoc 800 000 Ukrajinců přímo na Ukrajině a poskytnout jim pomoc za 1,45 miliardy korun. Takže my opravdu jako s těmi prostředky rychle pracujeme a používáme je tam, kde jsou nejvíce potřeba. Nejsou to jenom ty věci, které jsem zmiňoval. Obrovský problém psychosociální pomoc. Máme helplinku přímo na Ukrajině, máme mobilní týmy, které vyjíždějí za těmi lidmi a řeší s nimi ty jejich traumata. Nabízíme finanční pomoc. To znamená, spousta lidí prostě dostává od nás peníze, aby si mohli koupit to, co oni sami nejvíc potřebují. Opravujeme školy a zabýváme se tím, aby ty děti do těch škol mohly chodit, aby to tam bylo bezpečné, aby vůbec ta škola existovala. To všechno jsou programy, které teď opravdu hodně děláme. To je velice důležitá věc, protože samozřejmě v bezprostřední okamžiku po vypuknutí té ruské agrese bylo potřeba zjistit základní pomoc, to znamená nějakou bezpečnost, řekněme teplo, jídlo a vodu. Nicméně ta psychosociální pomoc, mohl bys to rozvinout, jak velká část uprchlíků vlastně nejenom dospělých, ale především dětí vlastně tuto pomoc potřebuje? Skoro všichni. Protože oni přichází prostě s obrovskými traumaty. Ti lidé utíkají opravdu z válečných bojů. Viděli toho hodně, většina z nich prožila měsíce někde v podzemí, spousta z nich ztratila někoho z rodiny, anebo tam naopak někoho má a to se pojí s obrovskými traumaty. My pracujeme jednak individuálně s těmi lidmi, ale zároveň i ve skupinách. Já jsem se takové jedné skupiny zúčastnil a samozřejmě, co jim ti naši psychologové říkají, často je hrozně těžké někam přijít a najednou jste v pokoji s dalšími 4 rodinami. To samozřejmě funguje 1-2 měsíce, ale po 6 měsících samozřejmě přirozeně dochází k nějakým konfliktům, nedorozuměním, takže vlastně ta psychosociální pomoc je zaměřená hodně na to, aby ti lidé uměli spolu ty problémy řešit, pomoct si. Pomáháme ale zároveň i těm, kteří vlastně tu pomoc nabízejí, protože taky můžete jet na adrenalinu 1-2 měsíce, ale 6 měsíců, 10 měsíců, 12 měsíců, to vám hrozí vyhoření. Takže i těm lidem, kteří nabízejí pomoc, pomáháme. Je tam jeden takový problém, který mě zaujal. Ti lidé vlastně jsou zvyklí pracovat, každý den chodí do práce, utekli z Donbasu a najednou se třeba Dnitropetrovské oblasti například. A oni nemají práci. Jo? A najednou si připadají vlastně neužiteční. To jsem viděl mockrát na vlastní oči, že oni vlastně chtějí okamžitě přiložit ruku k dílu. Můžu pomoct v kuchyni, můžu naštípat dříví, jak můžu tady pomoct. Takže snaží se i sami si vlastně jakoby pomoct, no a my se jim snažíme říct, vy jste přišli do kolektivního centra, možná váš domov už není, ale vy teď musíte ten baťůžek, který jste si přinesli, vybalit a opravdu si zvyknout žít v tom novém místě, protože to může být opravdu jako na dlouhou dobu. To se týká vlastně i té obrovské uprchlické vlny lidí, kteří zamířili za hranice. Připomenu znovu, bylo to 8 milionů Ukrajinců. Vedle Moldavska, země, která je bezprostředně na hranici s Ukrajinou, to byla právě Česká republika, která v přepočtu na obyvatelstva přijala největší podíl ukrajinských běženců, převážně žen a dětí. Bylo to kolem 500 000, možná přes 500 000 lidí. Jak hodnotíš vlastně to, že česká společnost a české orgány byly schopné takto velikou vlnu pro 10,5 milionovou zemi zvládnout? Já osobně jsem z toho prostě nadšený. Zvlášť po tom, co vlastně jsme si zažili v České republice během uprchlické vlny třeba v roce 2015, tak mě vlastně ta vlna té solidarity opravdu mile překvapila. Samozřejmě, že ta integrace Ukrajinců nese a přinese i svoje problémy. My jako Člověk tísni se s tím snažíme opravdu pomoct. Máme helplinku, pomáháme těm lidem i individuálně. A co nejvíc řeší? To nejvíc řeší samozřejmě, kde bydlet, to je první věc. Řeší třeba případně pomoc s vyřízením třeba té humanitární dávky a časté dotazy jsou na práci. Jak si sehnat práci, jak se zaregistrovat na úřad práce, jak vlastně tady to všechno vyřídit. A pak jedno velké téma, samozřejmě přicházely především matky s dětmi, co jste už zmiňovali. A jedno velké téma je tady, jak integrovat ty děti do českých škol. S tím pomáháme hodně. Jednak organizujeme volnočasové aktivity, kde jsou české i ukrajinské děti a pak si to vlastně obrovská pomoc s doučováním, aby dohnali vlastně to učivo, mohli do těch českých škol chodit a tím vlastně splynuli s tou českou společností.
My jsme se potkali v těch prvních chaotických týdnech, už na začátku, bylo to tuším někdy počátkem března loňského roku, kdy vlastně to bylo opravdu ta největší, jak se říká, emergency, ta největší potřeba. O 11 měsíců, takřka o rok později po té ruské agresi, která bohužel stále ještě nekončí. Jaké jsou plány Člověka v tísni na Ukrajině? Jo. My určitě chceme zachovat všechnu tu pomoc, kterou děláme v současnosti, kterou jsem vyjmenovával. A nad to bychom rádi pomohli vlastně ukrajinské ekonomice, tak aby si začala tvořit pracovní místa, tvořit zisk. Takže chceme začít na západě a chtěli bychom podporovat vlastně místní malé podnikatele, ať už v zemědělství nebo v jiných sektorech, aby vlastně začali znovu podnikat a zaměstnávat třeba lidi ze stejné vesnice, nebo třeba i případně ty vnitřní uprchlíky, aby vlastně se ta ekonomika znova nastartovala sama. To je takový nový program, který bychom chtěli určitě zahájit v místech, kde to bude možné. Bohužel podél frontové linie to bude pořád o té základní pomoci, tak aby lidé vlastně měli možnost přežít. To byl mediální koordinátor Člověka v tísni Petr Štefan. Díky, že jsi byl hostem. Děkuji.